David Gránský. Je to tvoje? David Gránský, určitě ho všichni znáte z pořadu Tvoje tvář má známý hlas. Strašně dlouhý název, který se nejsem schopný zapamatovat. Kdo se ti tam hrál nejlépe? Tam se převlíkáte, že jo, za různé zpěváky. Jo, to je pravda. Zpíváte za ně? Ano. Maskují vás dlouho? Dlouho. K nepoznání a velmi dobře, úžasně. No, ano, ano, ano. Ale do koho to bylo takové jako těžší převtělení? Do všech vlastně, no, protože... To neulehčil. Neulehčil, já se omlouvám. Ale vlastně všechny ty proměny byly náročné, tak samozřejmě byly tam takové jako vtipné proměny. Třeba český interpret, pan Nohavica, to byl pro mě jako velký oříšek. No. Co říkal? Nakonec se ke mně dostala zpráva, že byl spokojený, což mě vlastně překvapilo. Šlo ti to jako pěkně? To si nemyslím. To si nemyslím, ale... A v čem je takový oříšek? Je to těžší se převlíkat? No tak u těch českých interpretů, Ježíši Kriste, tak lidi je znají napříč generacema, ať to byl Michal David nebo pan Nohavica. A je to těžký, protože znají detailně všichni, takže i ta barva hlasu, samozřejmě pan Nohavica, píseň konkrétně Mám izvu na rtu, zkrátka rekapituluje celý svůj život a já tady ve 20 letech, jako víš, to je takový, bylo to náročné. No a taky se přelíkal do žen, to ti taky šlo, myslím. A že jich nebylo málo. No nebylo. Ze kterou jsi tak nejvíc rozuměl? No. Bavila mě, první kolo byla taková jako černoška Nina Simone, to bylo krásný, to se mi moc líbilo. Byla to velká proměna, velká maska, která trvala zhruba 5 hodin, což bylo šílený vlastně. Taky kdo může říct, že měl černošku, že jo? No přesně. Krásně. Já ne. A ty hned v prvním kole. Takhle, ano, ano. Je krásný. Je to krásný, no. Je to krásný. No a pak samozřejmě byla taková jako třeba sexy zpěvačka Jennifer Lopez, tak to byla taková jako srandička, no. Ale byla to jakože fakt sexy žena, tak to nebylo úplně jednoduchý, ale byla to sranda. Ne, viděl jsem to, byl tam sexy. Pak si zpívala Meghan Trainor, že jo? Mhm. To taky patří mezi ty srandy docela. Taky srandičky. Aha. Hele, a já jsem se někde pak dočetl, že si, aby si nevyšel ze cviku, nebo já nevím proč, taky to psali, že abys nevyšel ze cviku, si zvozil v autě lodičky dámské. Ty bláho. Jo. No ale víš, ono to probíhalo tak, že já jsem vlastně neustále mi chrastili protézy zubní v autě nebo v tašce, protože nám dávali ty zubní protézy a my jsme si s tím zkoušeli zpívat, takže ať už na ty černošky nebo Freddie Mercury, tak prostě nám to dali, aby jsme si to mohli zkoušet celý ten týden doma. A pak samozřejmě jedna ze zkoušek byly i lodičky, protože nám to nešlo. A přítelkyně ke mně nasedla do auta a tam teď ta krabice s těma botama, tak to otevřela, říká, tohle mi vysvětlíš? Koho si tady sakra vez? Říkám, ne, to je omyl, to je moje. Ještě horší reakce. To jistě. Vlastně nevěděl jsem, která odpověď je lepší. Jako jste spolu docela dlouho, takže už by to mohla o tobě vědět, že jo? Mohla. No. A právě to byla pro ní jako velká novinka. Ne, takže ty přípravy probíhaly jako i takhle důkladně. Takže už umíš krásně chodit na jehlách, jako to už ti jde. No. Jo? Jo. A s přítelkyní jste pořád? Jsme spolu pořád, no. Nenašel jsi nějakého chlapa? Ne. Já se ptám mimochodem, protože když si zadáš na Google, že, což já dělám s oblibou, tak dole zadáš jméno a tam ti to nabízí ty kombinace. Tak na prvním místě je přítelkyně. Fakt? U tebe, ano, nejvíc, že lidi vyhledávají David Gránský přítelkyně. To je zvláštní. No je to zvláštní, já nevím právě proč to vyhledávají. A taky ne, proč? No to nevím, asi třeba jestli máš, nebo jestli už nemáš, nebo tak. Aha, tak mám. Máš, aby jsi spolu nějak od malička, že jsem slyšel. Tak já vím, že u tebe to je... Každýho jiného by to byl trošku životní vztah, ale... Jako jo, od malička. Od malička skoro. Od 17. 7 let. 8 skoro. A to je krásný. Co ona dělá? Je optička, nebo optometristka. Takže má svoji optiku. Prodává tam brýle, mají tam i vyšetřovnu rovnou ordinaci, takže jo. Úplně jiný obor a mě to vyhovuje. Jak ona tě vidí takhle? Myslíš tě k lodičkách? Nebo? No přesně, jako takhle. Nevím, zatím je to všechno v pořádku, no. Ale já jí to samozřejmě přeju, tenhle obor mě hrozně zajímá a baví mě to a jsem rád, že jsme se takhle našli, protože je to fakt člověk, který mě vrací na zem do té reality, když já mezi těma bláznama tam jako různě vždycky v divadle nebo u natáčení, tak jako blbneme, tak ona je ten člověk, který mě vždycky jako taková ta kotva.
Jasně, přijde domů vyhodit ty dámský lodičky a říká, zase zpátky, tady máš boty normální. A jo, vlastně jo. Jo, vyhodila je, jo? Nemám je schovaný. Nepovedlo se jí to. Ale tajně, že jo? Tajně. A šaty k tomu máš taky nějaký? Ne, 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 to mi nenechali, bohužel. To jste museli vrátit. Hmm. Prosím tě, ještě, já se vrátím k tomu Google, na druhém místě je David Vránský, výška. Kolik měříš? O vysoký to asi nebude, ale... Jak to myslel? No kolik? Jako normál 183? Tak, kdybyste to hledali na Google, nemusíte, 183. A třetím je David Vránský, otec. Předpokládá, máš asi tatínka? Mám. No tak, otec nejseš? Ne. Ne, no tak výborně, tak nevím, co tam ty lidi hledají, ale... Ale vím, že díky tvému otci ses dostal do Irska, že jsi roky strávil v Irsku, že jo? To je nevlastní otec, tak já nevím teď. Jo, to já nevím, že je takhle komplikovaný. Jo, mám nevlastní otce. Ano. A mám i otce normálního samozřejmě. A nevlastní otec dostal nabídku do Irska pracovní, tak tam jsme odletěli na 2 měsíce a zůstali jsme tam nakonec 5 let. 5 let se učil, takže jsi chodil do irské školy, takže tam jsi osvojil tu angličtinu? Ano, ano. Jaká tam je škola? Taková hodně volná, si myslím, že tam je ten vztah spíš takový jako kamarádský a naopak vlastně tady je taková jako uměle vytvářená autorita, což mi úplně nevyhovuje. A když je tam ten přátelský vztah, tak by mě nenapadlo těm lidem jakoby jít za školu nebo jim dělat na schvály těm profesorům. A tady je to takový... Jak to vypadá ten kamarádský vztah? Když už přijdeš do školy? Už jenom tím tykáním anglickým, že jo? A takový jo, jako jo. Fakt, nevím, takový kamarádský celý. Takže profesorům tyká, říká, že dneska se nebudem zkoušet jako ta... Je to, nevím. A tak ono to možná tím taky, že já jsem tam byl od 7 do 12, takže ten vztah taky je jiný, než kdybych tam chodil na výšku možná. No dobře, tak čeho jsem tam tak jako vážíš, no tak kamarádi s učitelama, musíte dělat úkoly? Museli jste dělat? Museli. To není moc kamarádský vztah, když někdo nutí dělat úkoly, tak si kamarádství nepředstavu. Nevím, nějak mě to tam jako fakt, tahle část, co se týče těch pedagogů, mi fakt jako vyhovovala. No. Já jsem slyšel, jestli jsi to pak přenesl nějak do Čech a že každému takhle trošku kamarádsky zkoušíš, hlavně režisérům říkat takhle, ne, hele, tak to nevidím. Jo, to jsi slyšel? No, to se o tobě říká už. To není pravda. Není? Mm-mm. Ale říkají to. To je taky na Google. Ne, to říkali režiséři. Že tak jako nemáš moc velkou úctu k autoritám, že tak jako to s nimi se staví. K režisérům ano. Ano. Když se to zaslouží. Vždycky. Mm-hmm. Ale různě tak jako k lidem si myslím, že bychom měli být všichni jako sobě rovní, ať v jakýmkoliv postavení a věku vlastně, no. Jako myslíš, že všichni jsme si rovni? Myslím. No tak jak zpívá přesně Nohavica. No byla tady už taková jako jedna strana. Nahej jsem se narodil, nahej odejdu, tak to prostě je a všichni jsme stejní. Jako, a berou to všichni takhle? Ne. Ten kamarád. Když pojdeš k tomu herci, který bude 70 a říkat, hele víš co, budem si tykat, hele, já taky hraju. Já takhle nepřijdu, ale spíš jako, no a to je přesně ono. A třeba pan Petr Štěpánek, ten ke mně letí už od dveří, podává ruku jako první takový fakt jako, ať bych to nečekal k jeho vlastně věku a postavení, co by skvělýho herce, tak vlastně je neuvěřitelně pokorný a skromný a líbí se mi to. A většinou to není úplně jako pravidlem, no. No to je ta stará škola ještě, no. No právě. A ty taky letíš k němu a taky pozdravíš? No jako vlastně on letí vždycky jako první, až mi to překvapuje, takže já už letím pak taky. Jo, takže vy tam takhle lítáte a to je na svém seriálu? Ano. A tam se hraje asi krásně, ne? To je krásný seriál? Tam se hraje krásně, protože je tam krásné obsazení. Nebude. Proč by končil? Někdo z herců říkal, že to bude končit, že to je tak úspěšný. No možná on bude končit. Jo takhle, to je možný. To Suchánek neříkal. No, tak jo. Takhle jo. Jak jsi do toho dostal? Já vím, že ty jsi začínal jako X Factor, že tam jsme tě zase zaregistrovali poprvé. Tam jsi byl někde ve finále. No, to bylo takový, no. Za to se nemusíš stydět, tak jsi byl ve finále X Factor, no tak to bylo 15. Lidi, co dělali horší věci, no. Tak jsem se natajno přihlásil do pěvecké soutěže. Rodiče nevěděli. To jsem si ještě myslel, že budu strašný zpěvák. A nějak jsem skončil jako 6., 7. A pak jsem se přihlásil na konzervatoř na herectví a od té doby dělám víc méně jenom to. Mě zaujalo, že jsi přihlásil na tajnečku, jako proč? Já jsem to nikomu neřekl doma ani. Měl jsi strach, že pak jsem potřeboval akorát podpis rodičů, to mi nedošlo. A děti? Co? Podpis rodičů, jestli umíš. Musel být opravdovej. Opravdovej. To jsem byl ještě slušný kluk. Jo. Dneska už ho umím. Já takže rodičům se teda oznámil, že budeš fix faktoru? Ano. A ti mě podpořili? Ano.
tak tam jsem se jako dostal a nějak to furt jako šlo, až jsem se dostal do finále, což bylo pro mě jako překvapivý. No a pak to skončilo, já jsem si myslel, že budu teď zvedat ty telefony z Hollywoodu a bude to skvělý všechno. A ono nic. Takže... Na druhou stranu vyhrál Jiří Zoniga nějaký kamionák, kde je mu dneska konec, že jo? Zatímco ty zvedáš telefony, aspoň z Primy, nebo... Ne, jako všichni vlastně se nějakým způsobem tak jako uchytili tím směrem, kterým oni chtěli. Což je vždycky podstatný. Oni někteří se na to vykašlou, protože na to nemají nervy, že jo? Takže ty jsi vystudoval konzervatoř? Ale tím, že jsem se dal jiným směrem. Já jsem se vykašlal na ten zpěv, víceméně. Ty hraješ v muzikálech? Mám tě všechny přečíst? To bude díl, než když tady četla Žilková. Ne, nečti. No, tak ale víš co, tak ta představa, když jdeš do takového pořadu nebo do takové soutěže, že budeš ty vydávat ty desky a budeš zpívat, budeš, nevím, na těch udílení cen různých a budeš tak jako v tomhle světě, budeš mít koncerty, budeš prostě fungovat s vlastní tvorbou, s vlastní hudbou, což se nestalo. Pak jsem šel na konzervatoř, studoval jsem herectví, začal jsem nějak točit seriál Vyprávě tady společně s paní Žilkovou. A různý seriály, divadlo, muzikály a pak už to šlo nějak jako hezky samo. A v muzikály jsi se snažil asi, ne? Ty tě baví? Jo, teď jsi, jo, to mě baví. Teď jsi viděl nikde, ve kterých? Já nevím, jak to končí. Vím, že jsi hrál Adží Duchové, to se hraje? Duchové, ano, Mamma Mia, Pomáda, Sněhová královna, Alenka v kraji zázraků. Na to, že jsi přestal zpívat, to je slušný celkem jako. Jo, tak já mluvím o té solový dráze, takhle ano, takhle zpívám. Nicméně, a ty si potom zkoušeli filmy, já vím, že jsi hrál v Kameňáku. Je, no, ano. Co to bylo, to je? To bylo jako, že jsem si vzpomněl na to, je. Tak nebyl to možná tak jako hodnocený kritikou, ale úspěch to mělo. Jo? No jelikož jsi za to odjel někam na Havaj s přítelkyní, tak to asi úspěch mělo komerční. To bych to úplně nerozebíral, tohle. Já jsem dostal doma totiž vynadáno za tuhle větu. Já jsem totiž někde řekl, já blbec prostě. Začalo zajímat, povídej. Já jsem řekl, že Kameňák byla skvělá brigáda a jim se hrozně tahle mý rodině věta nelíbila, že to je hrozně takový jako povrchní. Ale je jako fakt, je to vlastně jako pravda, no. Že já bych do toho asi za normálních okolností nešel, kdyby za to nebylo to, co za to bylo. A že bych neměl tu vidinu, tý dovolený, tak byla to fakt jako skvělá brigáda. Jako umělecky tě to úplně neuspokojovalo? To bude ještě horší. Jsem rád, že jsi to řekl, protože když to je v novinách, tak můžeš tvrdit, že se to do novináři nemyslel. No a teď jsem to tady řekl, že? Já se napiju. To se napij. No ale jak jsi dostal tohle tu brigádu? Třeba já jsem jako brigádu roznášel novina na Havaji. Právě proto já jsem jako za to vděčný vlastně. Byla to, no, jo. Jak jsem to dostal, nějak mi zavolali producenti. Že by ses tam hodil? Mhm. Ty jsi říkal? Já jsem řekl, kolik? Oni mysleli, kolik stránek textu a ty jsi ptal na peníze rovnou? Mhm. Oni ne, řekli. Já jsem si, ježiš, já to hrozně jako zlehčuju. Samozřejmě jsem si přečet ten scénář. Ono je nejhorší, že vám to... Kolik? Ne, předtím. A samozřejmě ono, prvně to vypadá, že to je vždycky skvělý. Ten scénář mně se často jako líbí vlastně, jak je to psaný. Ale pak jde i o to obsazení a tak o celkovou tu dramaturgii a o celý ten koncept. Jak se to pojme, režíroval to F.A. Brabec, říkám, ježiši Kriste, no, tak to bude skvělý, jako to bude dobrý. Vánoční Kameňák, to bude krásný, pan Brabec dělá krásný obrázky, jako co se týče filmu. Takže jsem do toho šel, pak jsme řešili peníze, které byly taky krásný. A pak jsem to viděl v kině a nebylo to úplně tak krásný, ale... F.A. Brabec, krásná kamera, ty tam hraješ, kdo ti to zkazil? Ne, to se takhle nedá říct, mě nikdo, já jsem to možná zkazil, všichni jsme to... A nikdo to neskazil, sakra, bylo to jako, svoje diváky si to našlo, to, že já nejsem divák tohodle typu prostě filmu, to je můj problém. Já třeba ani nesleduju, a to se mi to líbí, ty scénáře, baví mě to natáčení neuvěřitelně, ale nejsem seriálový divák, já jsem neviděl jediný díl ničeho z těch seriálů, co běžejí. Viděl jsi Ohnivý kuře, to zkus, co robí. Jo. Jsem viděl dva díly, dobrý. Fakt? No. To jsme rádi. No? Jsme rádi. Ti můžu to někdy vyprávět, o čem to je, ale no. Ta Havaj dobrý, jo? Havaj skvělý. Na jak dlouho? Na 3 týdny. No tak to byla skvělá brigáda.
3 týdny na Havaj. Čeká, a s přítelkyní? Takže 2 letenky. Ano, ano. A to byla polopenze, ne? Byla. All inclusive. Ne, my jsme víceméně měli bydlení od známýho, takže to bylo opravdu jenom za ty letenky. Já jsem v pořádku? Jako jestli vypadáš dobře, nebo jsi slyšel? Ne, mně to přijde. Přijde, že mi to nějak spadlo? Ne? Jestli tě slyšej, tak já jsem v pohodě. Dobrý, tak jo. Ale hlavně dáme, jestli tě tady nastřelou jako... Bydlení jsme měli zdarma, takže jenom ty letenky vlastně se platily. A pak už jsme si tam žili vlastním životem, takže jsme neměli žádný all inclusive, nic takovýho. Takže nic moc, brigáda. Ale co tě čeká teď teda? Teď mě čeká spoustu hezkých věcí zase, dalších, ale jsou ještě takový jako pod pokličkou. No, můžeš něco naznačit, ne? Práce s kým třeba, jestli Hřebejk viděl Kameňák a říkal toho šikovního kluka bych chtěl. To ne, to se nestalo, to se nestalo. Ty nabídky nechodí zatím jako? Chodí, ale na jiné věci, ne k Hřebejkovi, no úplně. Tak třeba teď nic netočí, ale když myslím, že 3 filmy najednou. Ale od koho chodí teda nabídky? Od televizí teď momentálně a od divadel a od muzikálových produkcí, takže teď zkouším krásnou hru v divadle Radka Brzobohatý, kde hrou už 3 věci. Siráno, Tančírna a teď Drahoušku toužím po tobě, bude premiéra 21. prosince, tak na to se těším, na tom teď děláme. No a tak o televizí různý teda teď věci, tak řešíme, jestli jo, nebo ne, nebo co. Už máš na to agenta, aby ti pomáhal s tou hromadou nabídek? Ne. Zatím sám si to takhle selektuješ. Já jsem strašný bordelář, co se týče diáře. A pak je ten agent na místě. Právě. Kdyby si o nějakým věděl, takže já to znamená, tam... Znamená to, že to nepíšeš? No, že mi někdo zavolá, máš tady být a já tam nejsem. Protože jsem si to nenapsal, nebo jsem si to přepsal, nebo no, tohle mi nejde. A není to problém trošku při natáčení herců? Když mají být na scéně a nejsou tam? Zatím se to úplně tak nestalo, ale bojím se toho. Myslím, že si neprošli to žádný představení? Ne. Ani natáčení, nic? Ne. Jednou jsem zaspal. Jak moc? No, přehodili nějaký obrazy a dalo se to zvládnout. Tak dokud nepřehodili herce, tak to jde. No a co teda ještě, kdy tě můžeme vidět teďko v čem? Říkal jsi tu premiéru? No, ta premiéra, samozřejmě teda Ohnivý kuře jde dál a různý ty muzikály a představení i v divadle Radka Brzobohatýho právě, tam jsou krásné věci, doporučuji Siráno nebo Tančírna. To doporučuješ? Určitě. Mimochodem někde jsem slyšel, že jsi docela výbušný. Jo. To je pravda? Já nevím, kde tohle, to není pravda. Není? Jakože občas vybouchneš a pak ty režiséři říkají tohle, ne? Jací režiséři? Pořád. No ty, co tě obsazujou, ne? Tak asi tě někdo režíruje. Tam jsou taky lidi na place, kteří režírujou. Já vím, ale já nemám s nikým takovouhle zkušenost. No to já nevím, to musíš, ty si šáhnout do svědomí. Šahám a nic. Nic, no tak to je skvělý. Bych měl příště pozvat tvoji přítelkyni. Ale, prosím tě, jak ona to vůbec snáší, ten velký zájem teďko kolem tebe? No tak tím, že otvírala tu optiku a já jsem měl blázinec. Tak si to nevšimla, že seš v televizi? Všimla, ale byl to takový jako blázinec na obou stranách, že vlastně jsme si to krásně jako vyřešili, já jsem tady oddělal tvář, ona se otevřela optiku, zajíždí se a teď to jako skončilo a teď už zase máme na sebe víc času. Takže budeš moct i vnímat, že jsi tedy teďko středobodem mnoha dívek, jak jsem se někde dozvěděl? No to tady všude vždycky píšu sex symbol David Gránský. Tak to je dobrý. Já pro mě ne, mě to je jedno, po mě to nepíšou, ale ty jsi mě to je vlastně taky jedno, ale je to hezký, no. Třeba. Tak ty se musíš poznávat, potkávat s nějakým jako zájmem, ne? Selfiečka a tak, podpisy? Selfiečka jsou. Rozdáváš? Dáme pak jedno. Dáme selfiečko, jo? Určitě. A umíš to? Umím. Ale chci se všema divákama taky. Jo, ty chceš s ním? No, a s tebou taky, samozřejmě. Dobře, tak to pojď. Tak pojď. Ty máš nějakou prasáckou SMSku. Ne, to je tvoje fotka. Dobře. Usmějte se. Dobrý, máme to tam. Máme to tam. Ty to tam máš teda. Pošli mi to. Já ti děkuju. David Gránský. Děkuju moc. Thank you.